Tak po jakému to teda bude? Vzhledem k tomu, že tady chybí ten nejpodstatnější a nejličtější jazyk, čímž je čeština, tak si to asi budu muset počeštit sám, kurňa. Drazí šmoulové, situace je opravdu šmoulezní. Gargamel se znovu pokouší chytit všechny šmouly k večeři. Tři z nás se už ztratili. Šmoula Silák je osvobodí. Pojďme mu popřát šťastného šmoulu na téhle šmoulezní a dlouhé cestě. Jo, dámy a pánové, vzhledem k tomu, že jsem to intro vždycky přeskakoval, tak ani nevím, že ten šmoula, za kterého hrajeme, je šmoula Silák, protože mu chybí ta jeho srdeční kerka na ramenu. Každopádně, hola hou, dobrý den, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího mého retrovida z mojí retroherní série Konzolova retroarcha. Tentokrát hra z konzole Sega Master System, dlouho žádná nebyla. A o co se jedná, dámy a pánové? O hru z roku 1994. Šmoulové, dámy a pánové, šmoulové, naši modří přátelé, ještě daleko než vznikli ti druzí, naši modří přátelé, avataři, téňací avataři, ti se můžou jít zahrabat. Šmoulové, to je naše stará známa modrá klasika. Asi tak, dámy a pánové. Takže hra na motivy stejnomenného seriálu a zapletka se točí kolem toho stejného, co ve většině dílu toho stejnomenného seriálu. Jo, prostě Gargamel zase se znovu pokouší chytit šmouly, aby si na nich mohl pomlaskat během svojí večeře. Takže takhle, dámy a pánové. A náš nejsilnější šmoula, což je šmoula Silák, je vyslán takovou šmoulou zachránit už tři zmizelé šmouly a popřál nám šťastného šmoulu na tady téhle šmoulezní a dlouhé cestě. A jak ta naše cesta bude těžká, závisí na levelu obtížnosti, kterou si dáme. A vzhledem k tomu, že já se tu nechci nervovat, tak to dáme na tohle to dáme, tak. A nám už nezbývá teda nic jiného, než se teda vrhnout do samotné hry, takže jdeme na to. Kam se za půl hodinky dostaneme, tam se dostaneme. Jdeme na to. Pa, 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 pa. Jo, přesně takhle si to pamatuju. Kapitola první, les. A ocitáme se teda v prvním levelu v krásně, barevně zpracovaném lese, stejně jako tomu bylo v tom stejnomenném seriálu, dámy a pánové, opravdu pěkné. Jo, co se týče herních prvků, tak jak můžete vidět, je to také podobné prostě Mariovi, jo, stejně skáčete po nepřátelích, jo, v pařezech se občas nachází průchod do nějaké secret roomky, kde můžete pozbírat nějaké bonus věci, ale která hra se tomu v té době nepodobala, že tomu Mariovi. Jo, takže nemůžete říct, že to tady prostě kopíruje Maria, protože to dělala každá druhá hra, ať už na NESu, na jakémkoliv přístroji od Segy a tak dále. Jo, i v Crashovi jste přece skákali někomu na hlavu, když se vám to podařilo ještě potom i roztočit. No, takže, dámy a pánové, jak říkám, krásně zpracované, bacha na tu veverku. Svíňa jedna hází po nás ořechy a nejde jí zabít, nejde tam za ní vlez do toho domečku v tom stromě a vyrubat ji tam, bohužel. Počkej, špatná klavesa. Jsem chtěl zrychlit pomocí tlačítka B. Sebrali jsme si Extra Life, což mi připomíná, že bych mohl vysvětlit ty pick-upy nebo power-upy, které tady jsou, jo, ten modrý šmoula, to už, jak jste mohli zjistit sami, nám přidalo nahoře další Extra Life číslo 4. Jo, šiška to je, když vás prostě nějaký enemak hitne, tak to slouží vlastně jako k sebraní nějakého extra života navíc, jo. Teď mě hitla třeba ta veverka, když seberu tu šišku, tak vidíte, mám zase zpátky ten život, který mi ukradla. Mrška jedna. Co do dneška nevím, jak k čemu slouží tady tyhle ty listy, do dneška to nevím, dámy a pánové, a jestli někdo ví, tak mi řekněte. Ale já bohužel nevím. Jo, tak já
jsem vždycky myslel, že to je, že když jich nazbíráte 100, stejně jako v Mariovi, když jste pozbírali ty mince, že vám to přidá extra life, ale nevím, nepovedlo se mi tady nikdy jich pozbírat stovku. Takže pokud někdo víte, tak mi řekněte. Jo, a ty hvězdičky, to pokud dobře chápu, tak když seberete všechny za ten daný level, tak se potom na konci levelu dostanete do bonus stage up. Tam si můžete pozbírat nějaké extra další blbinky, pičovinky a extra lifey. Což by se nám mělo na konci tohohle levelu stát, pokud si pamatuju. Myslím, že jsem pozbíral všechny. Jo, pozbíral jsem všechny. Mushrooms, bonus stage. Jo, to je to, jak padám tam dolů po těch. Ježiš, jo, to je ta padací kokotina. Opatrně. Tady, extra life! Výborně. Výborně, dámy a pánové. Úkolem tohodle je tady pozbírat tež někdy ten extra life. Nějaké bodíky vám prdím pro mé důležitý extra life. Yeah, ty vole. Jo, to je ten rychlíkovský level, kde jezdím vlastně po té kládě, po té řece, vyhýbám se všemu možnému, kládám, rybám, jo, a nesmím je dohnat samozřejmě levá část obrazovky, jinak je to jako většině takovýchhle spěchajících levelech prostě konečná. Jo, ale tohle je ještě v pohodě, jo, počkejte, až nás bude v pokročilejší fázi pronasledovat, dejme tomu lava, až budeme potom v nějaké té hoře, jestli se tam za tu půl hodinku dostaneme, záleží, jak dlouho to tady budeme přelouskávat ty levely. Myslím, že to je takový 10. level, pokud si pamatuju, ale tak záleží, za jak dlouho se tam dostaneme. A jestli se tam vůbec dostaneme, prostě, protože půl hodinka a něco a konec. Nebudu tady z toho dělat nějaké hodinové zajišťky do téhle z té hry. Kdybych si to rád někdy zkusil dohrát, nikdy jsem to nedohrál, ale neříkám, že jsem se v té hře nikdy nedostal někde daleko. Tak jo. Je, přehrada. No, tak tady si aspoň můžeme ukázat, že tohle je ten podobný prvek jako právě s tou lavou, o které jsem se zmiňoval. Akorát, že tady místo oranžové lavy je modrá voda. No, každopádně. Kein stress. Další extra life. Tak, most. A tady už je to takové trošičku už zrádnější, protože ten most se pod náma místy propadává. Jo, jako třeba když dojdu teďka sem. No. Každopádně tady si musím teďka dávat tež bacha, protože to je zrádné, to jsem vám neřekl. Vy to možná ani tež nevidíte během toho, jak to tady hraju, ale když prostě ovládáte toho šmoulu, tak ono to není moc přesné, to ovládání, a on ještě udělá, když už pustíte ten D-pad, jo, tak on udělá ještě jeden extra krok dopředu, takže i když prostě skočím tam, kde chci, tak on ještě udělá ten extra krok a já vždycky potom zahučím do vody, takže já si to tady musím pořádně strategicky naplánovat. No, teď to bude nejhorší na toho jednoho se trefit, ať neudělá ten úkrok nebo krok dopředu, ale zatím se mi to teda daří úplně v pohodě, teď musím rychle. To ptačísko, jako nevím, proč ten šmoula, jestli je on fakt taky těžký, když je to taký mrňavý pidížvík, tak já nevím, že ten pták se musí snižovat, i to musí být na stejno, co se týče váhové kategorie, no ne? Nechňápu. Tak, jo. Další klasický problém, který byl u většiny tady těchto z těch her, když se to scrolluje někam tam dopředu a je tam moc akce, tak se to nestíhá renderovat plynule a je to potom takové trhané. Jako ten nejhorší trhan. Tak, zkusím teďka využít služeb toho ptáčka. Tak pojď, ptáčku. Jo. A to by měl být konec levelu. Jo. Škoda, byla tam hvězdička, ale to je jedno. Přijdu o bonus round. Co už? Tak. Takže. Level 4. Bažiny. Že bychom narazili na Jožina z bažin. Tady si to uložím pro jistotu, mám sice těch extra lifeů v pisk, ale nebudu riskovat, ty vole, teď jsem chtěl skočit na tu žábu. Do prčic, proč se pouštíš? Jsi demenda nebo kokot, siláku? Já musím si silák, že se udržíš a ne, že se pustíš hnedka po první sekundě, co si tam chňapneš. Tak. No pojď ty žáby pisku. Tak. Jo, už jsem se viděl v té vodě. Aspoň, že tady jsou.
aspoň, že tady jsou jenom ty žabičky, že tu nejsou ti, jak byli v tom seriálu, jak oni se jmenovali, ty vole, bradavičníci. Taci ti zelení hnusní, těch robách většinou. Už si to nepamatuju, ale vím, že něco takového bylo. O ten jejich velitel, už si to, už je to dlouho, co jsem Šmouly neviděl, ale pamatuju si to. Pamatuju si, že tam něco takového bylo. Ale nechci kecat. Slyšíte, jak mi ten týpec skáče už v té ruce. Jsem, mám už tež pořádně vychechlaný. Tak. Dělej žabičko! Hodná žabička. Pokud budeš takhle hodná, tak na tebe nezavolám kolegu Francouze. Tak, radši to uložíme, ale nebudu to využívat, jenom v případě, že mi dojdou ty všechny životy. A nebo když mi s tím dojde trpělivost a nebudu chtít ty. No, nebudu chtít začínat pořád od znova jako kokot. Tak. Tak na mušku. Sedu vám na hvězdičku. Sám jsem hvězda. Tady tohle z té série. Ach jo, neuškodí trošku narcismu, že jo, taky si říkám. Žabičko! Ježišmarja, zavolám na tebe Francouza, vážně. A rati Francouzáka. Zase od začátku. To už jsem byl skoro na konci levelu. Nevadí. Nějaké ty faily musí být. Však vy máte rádi faily, že jo? V jakémkoliv podání. Ať už v herním, nebo v nějakém tom IRL. Ach, bože můj. Já zavolám paní Chantal Pouen, ona si vás určitě ráda dá k večeři. Saďte se, že jo. Bolkovi to určitě udělá radost, že mu tam navaří jejich francouzskou specialitku. Co Bolkovi? Bohušovi. Jsem vole nějaký Čecháček. Žábo, dělej! Tak je hodná žába. Jako víte co, nemusel by to nějak projíždět to rychle, že ale podívejte se dole to tečko, ten čas. Tradičně je to tady jako u většiny těch her na čas. A já do dneška fakt nevím, co se stane, když jako v každé té hře, jo, vlastně dojde ten čas, jestli končí level, ztratíte život, anebo jenom prostě přijdete o nějaký časový bonus, pod který tady tenhle ten level vždycky splníte. Nejsem si jistý. Žabko! A hele, jo, tady je Liana, výborně! Výborně, tady si toto, tak. A pojď. Teďka na mušku. Jo, já musím na Lianu, ona moc daleko nechodí, ta mucha. Výborně. Zatím to jde podle plánu všechno. Hopla! Tak, tady už je to poslední úsek, ne? Pokud ho dám, tak už bych měl vidět za chvilku cedulku s exitem. Ještě asi ne. Ale teď už někdy jo. Kurňa. Dej mi to! Jo, hezky. Na lístky vám seru z vysoká do piče, seru vás na to! Louduju. Už nebudu dělat celý ten level znovu! Spamatuj se, Píre, spamatuj se. No vidíte, a to by mě dokázalo nasrat těsně před tím koncem. Zase bych to musel dělat celé znova. Tolik času nemáme. Bohužel. Tak a máme tady prvního bossa. Hádě, dámy a pánové. Kterému musíme striktně skakat na hlavu vždy, jak se zastaví. A to by se musel dostat na to nejvyšší patro, že jo, dámy a pánové, protože jak já mu tam mám skočit na tu hlavu? Vysvětlí mi to někdo. Do prči za to nestihl, byl jsem za daleko. Já nevím, proč on se musí vždycky zastavit jenom jednu, proč se nemůže během té cesty zleva doprava tam zastavit vícekrát. No pojď. Hezky. Tak nevím, kolikrát se mu má na tu hlavu skočit, jestli... Dvakrát ještě, nebo třikrát. Vím, že po nějaké době by ho to mělo už odrovnat. Na dobro.
a měli bychom mít osobozeného prvního šmoulu. Koumáka, pokud si pamatuju dobře, toho Brailouna. No, vidíte to, jako, jak já mám mu skočit na tu hlavu, asi když on mi tam skáče v tom. Když on mi vyskočí nahoru. No, už jsem si říkal. Zrychluje Parchant, dámy a pánové, jak tak na to koukám, zrychluje. Zas ty vole, kam ti tam mám skočit? Sype jeden. Pojď tu zpátky nahoru. Nemá se tu nějak střílet a já to po těch letech nevím. Snad ne. Pojď tu zpátky nahoru. Nemám čas na tebe tam dolů. Pojď sem. Nebo tu, pojď. No škoda, teď byl tak krásně, tu měl tu kebulu vystrčenou. No hurá, pojď. To je strašné, jsem myslel, že to bude jenom také ein, zwei, ale jo. Výborně, dropnul nám klíček. Tak ho ber. A teď najít klíčku s koumákem. Aha, on je opatroníš. Tak to celé obejď jak kokot dolů, no. Proč ne? Tak. Osvobodil si koumáka a máme tady první password, které můžeme pak zadat do continue. No hezky, dobře, už jste si poblahopřáli, světový mír byl dávno. Sarsaparilla Fields. Jo, tohle to bude teď dobrá sranda, tady už možná budu více saveovat a loadovat, protože tady tahle ta svině, která nejde zabít. Svině jedna osminoha, bacha na kapky. Stejně drasticky jako kyselina, nevím proč, když je to voda. Dámy a pánové. Au. Volem, než mě to zasáhne po druhé. Na hvězdičku vám seru, nejsem blázen. Hop. Ty vole, ty svíňo jedna. Rychle, než se vrátíš. Tak, další hvězda. Jak říkám, sám jsem hvězda. Není třeba. Ty vole, bacha na ježka. Ježkovi oči. Jej. Tak a on se bude vracet. On se vrací spodem, já musím počkat. No, stejnak jsem, vole, dostal po tlamě. Čemu já se tu, vole, snažím? A to se fakt říká, že i snaha se cení, no. Já snahu neoceňuju, v tomhle tom případě. Protože to vyjde stejně v ní več. Ale dobře, máme extra life aspoň. Výborně, a hvězdička. Aspoň jednu hvězdičku chci získat, ta vypadá tak snadno k dostání. To bych se tam musel dostat nějak, že jo, je. Tohle už je dobrá překážková dráha, dámy a pánové, já vás seru. Ježuro jedna, chlupata. Kudma ty skáčeš tam, já musím jít spodem. Aha jo, on mi ještě neto. Výborně. Tady to je takové trošku drastické teďka. Kapka a lístek, po které můžu vyskočit nahoru. Jinak se totiž tam nedostanu nahoru. Dobře. Nejhorší krize zažehnána. Bacha teďka na tuhle tu mršku. Tak, ještě tahle mrcha tady zase teďka. Už mohl být konec. Hej! Zdrhám. A když tak si jdem tady. Počkej! Ty vole, tak těsně před exitem, tak to vás seru. Loaduju zpátky. Proč nevyužít výhod toho emulátoru? Kamarádka s výhodama, tak tohle je emulátor s výhodama. Tak. A teď už to nepos. Ježíši Kriste! Tam byla ještě kapka. Tohle už byla fakt poslední kapka tady toto, dámy a pánové. Já se netěším na další levely. Fakt, že ne. Jej.
je ta kapka vůbec přesně, ukaž. Tak si to pro jistotu ukaž. No ty vole, než on tam doskočí, zasekaně, pičus, tak jako... No, konečně. Tak, šestka. Hory. Jaké pak hory? Pane bože, co je to? Nevím, proč jsem si vzpomněl na Prehistoric. Možná, že to je taká podobná grafika, tvoje bacha. Na včely nebo vosy. Jeden jistý bobrovitý klučina by měl radost, fakt. Tady bych ho, vole, poslal za to, co, vole, jak sprznil YouTube ve svém raném mladém věku. Tak, tady opatrně. Tak, výborně, výborně. Extra lístečky, nevím na co, asi si potom na konci hry z toho udělám marihuanu, nebo já nevím. Tak, kamínku, padej. No, chtěl jsem opatr, víš. Tak pojď. Hop. A teď ještě tam na tu trampošku. Tam na toho Donalda musím ještě skočit. Nějak se tam dostat. Musím počkat, až to ptačisko skočí nebo přiletí zase zpátky sem. A pa, ano. Bacha na to, přeto vím, že se zřítí. Že jo? Jak jinak? Já nevím, jestli ty včely jde zabít stejně. Au, jako ty mušky, ty hovado! Viděli jste to, to byla podpasovka. A zase to tu objevilo znovu, ten kamen. V žádném případě. Padni. Tak. Nebudu riskovat. Bacha na tu muchu, pruhovanou! Ty půjdeš do lochu, ty pruhovaná mucho, vážně. Který cap tě tu pustil na tu nebeskou plochu? Ježíši Kriste! Jaké se tam mám jako teda dostat, když tam je ta mucha lítá? Ty vole, jak jsem to dělal kdysi? Nepadej furt dolů, ty padavko! 2 hours later. No, sláva, ty vole, sláva! Slavouc Ježíš Maria. Co jsem, kurva, Indiana Jones? Nebo Indiana Smurf? Já si jdeme srandu. Kamínky. Já vám dám také kamínky, že uvidíte. Rychle tu prosvištím, vole, meteleskům blesku. Počkej, pa, zase. Zas to mušisko pruhované. Tak, a ptáček. No jo, jenomže ta mucha, nevím, kdo ona se přesně otačí vždycky a... Kam lítá ten opeřenec vždycky. Tak. Dobré. Ježíš Maria, počkej, tam nevyskočím. Tam já nejdu jako na ten mostek, to bo vím, že tam to vede do secret roomu, který vlastně... Ježíš! Který vlastně se potom to... Tam propadne a já se nemám potom jak dostat tam zpátky, pokud nejsem jeho dostatečně rychlý. Tak co je, vole, skakej! Bo já musím ještě držet to Bčko u toho, abych skakal rychleji. Bo kde já mám skočit, ty vole, mi řekni teďka. Bo počkej, já asi vím, počkej. Tož, skakej! On tam nevyskočí, nebo co? Co jsem to sebral? Nebo já jsem někoho zabil? Jsem tam viděl stovku vylítnout. No hurá! Děkuju! V čelo. Si zahrajeme na čelo. A honem pryč! Pryč odsaď! Ježiši Krista. A jak krásně to začínalo. A jak krásně to začínalo, co to máme? Let na storkovi, ježišo, to je to na tom čapovi. A nebo co to je?
onem. Ježíš, jo, to je tady, je ten, jsem vždycky říkal, zelený kačer Duffy, neříkejte, že nevypadá. Akorát, že to není kačer, ale je to nějaký hnusný dravec. Jo, bouřky, mraky, ty, mazej pryč s těma ořechama ode mě. Aspoň si vemu extra life. Jejeje, ne to. Přírodní bombardér, vole. Ne! Ještě jako kdybych toho neměl už tak na starosti málo. Teďka ještě vole dávat si bacha na ty pitomé mraky. Které tu bouří, no, výborně. Jasně. To už byl skoro konec. To už byl das ende, ty vole, tohohle levelu. Já jsem to možná podělal těsně před ním. Neviděl jsem sice tu cedulku ještě, ale... Mám taky dojem, že jo, ty vole, kde mám letět, já nevím, kde oni přesně jsou, ti debilové. Dej mi šišku. Má pan Gogislav radost. Prčic. Jezdička. Jezdička, dělejte sem jezdičku. Prčic. Bože můj, to je kokocký level, to už je. Vidíte, jo, že ten gaming té hra a dnes, že to je o něčem jiném, jo, tady prostě vidíte tu arkadovost, jo, kde musíte prostě fakt jako zběsile, rychle a zběsile v adrenalinu pomalu, jo. No, výborně. Mačkat prostě ten D-pad. Se pak nedím, že tolik D-padu, gamepadu bylo potom vychechlaných, jo, a museli se pořád dokupovat nové a nové, stejně jako vymačkané entry. Tak. Ježíš Maria, důlní vozík. Důlní vozík. Je. Yeah. Tohle je teď zajímavá lokace. Není nějaká těžká, ale musíte buď jako je takhle zrychleně, nebo můžete zpomalit šipkou doleva. V klídečku. Ale v pohodě. Zatím v pohodě. Tohle to by neměl být nějaký. Já už radši nic nemluvím. Sáhl jsem si to blbé uličky. Au, do pí. Dementní kapka. Fakt mě zajímá, k čemu jsou ty lístečky. Do dneška to nevím. Tak opatrně. Radši nebudu teďka tady skákat, protože ať se dostanu sem, já jsem se tam neměl jak dostat. To bylo jasné, že já spadnu. Hop. To je velice zajímavé tady toto. Jupi, ježiš. No. Plně na pohodu level. Ale co bylo to pěruňstvo? Předtím, ty vole, to bylo... Velice. Velice velký rozdíl. Uvnitř... Jo. Jo, a tady je ten level, který jsem říkal, až ta lava tady začne proudit. Takže tady se musíme dostat rychle, ať máme před tou lavou naskok a hnedka nahoru. Jak to jenom jde? Tady bacha, tyhle plošinky se propadají, vemu to levou stranou, vím, že se dá možná projít i více rozpůsoby, ale nebudu to riskovat radši. Když zase ty propadající se plošinky. Ale je to pozitivní, zatím nevidím lavu, ale už ji vidíme. No do prdele, to jsem posral. No, vidíte, že tady je, že nekecám, takže musíme rychle. Jo, když jsem to tehdy jako malý capar vyl poprvé, tak si říkám, ooo, doprčit zlava, vole. Takže jako, dosti šokující zjištění, že tady je i takovýhle level, že to není jenom bonus round, ale že to tady je i jako regulérní level, trošičku více drasticky udělaný, doprčic, a nemám se jak dostat nahoru. Kurva, zhoř. Jo, protože ta voda, jo, to si říkáte, jo, to se jenom člověk utopí. Ale tady to je horší utrpení, tady spadnete a než se stínete utopit, tak zhoříte. To vám ty plíce spíš zhoří, než aby se vám naplnili tou lávou. Musíme opatrně, no, hod. Rychle a opatrně. Je to velice, no, strašně debilní kombinace, tak... Ty vole, ale to je vždycky nejhorší, že když prostě to poserete, propadne se to pod váma, vy spadnete opatrně, tak nemáte se jak dostat zpátky. Tam nahoru, nemáte se tam jak vyškrabat. Prostě uděláte jednu chybu a musíte počkat, až vás ta lava hold dožene a je to.
můžete začít od znovu celý level. Nechápu, jak jsem to kdysi mohl dávat úplně na první pokus. Nechápu to, do dneška to nechápu. Co se ze mnou stalo za ty roky? Sedu vám na houbu. Všichni musí furt brát ty drogy. No, vyskoč! Ne! Do hajzlu. Já tam nemám jak vyskočit! Skákej, ty idiote! A nahoru. Kde se ta lava zdržela? Nevím, neptejte se mě, ale je to k našemu dobru. Že bychom udělali symbolickou desítku? Do tohle z té půlhodinky, Ježišmarja, to je ten drak. Ale pokud si pamatuju dobře, tak tohle je fight, kde by měl být potom druhý šmoula. K osvobození, až toho draka teda porazíme. Jo, co musíme po něm udělat? No, házet ty balíčky, které nám tady nechal šmoula šprýmař, který je vlastně ten další, kterého musíme osvobodit. Jo, myslím, že ho stačí toho draka třikrát zasáhnout těma balíčkama a bude to. Jo, prostě balíčky, nich je bomba, však znáte šprýmaře, jak on vždycky tam si dělal prdel z těch šmoulů vždycky. Já mám pro tebe dáreček, otevřeš, bum, celý zčernalý, ohořelý. Bum. Tak a ještě jednou mám takový dojem a bude to drakův ende. Já se tam nemám jak dostat, jo, kdybych skočil, tak mi šlehne ten plamen po čepici. To já nechci. Takže když dovolíš, pane dráko. Výborně, ne! Ještě. Ne, ne! Ježiš, on už byl mrtvý a já jsem... Ježiš, já jsem... Kus kokota. Jo, kdybych to hrál se zvukama, tak aspoň vím, co by se stalo. Do prdele. Kdybych to hrál se zvukama, nehraju to, mám vyplé zvuky, nechtělo se mi dávat ty sluchatka. Tak já nevím, kdy už je konec a kdy ne, kdy tu hraje akční hudba, kdy tu zahraje to tra la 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 la, vole, tak to hoř. Konečně. Tak, znovu, ještě dvakrát. A aspoň to máme z první ruky, že fakt třikrát toho draka, že nekecám. Ježišmarja, to vždycky trvá jak psovi sraní, mě utíká čas. Ohni. Ohni a... Opa! Výborně, teď mi tam hoří ten nejpodstatnější stupínek. A tady tenhle taky. No dělej! Si to radši uložím, kdybych to posral, to nemusím dělat znovu. Tak hopla, hopla. A je to. Z balíčku se nám stal klíček, takže teďka by mělo stačit... opatrně povyskakovat tady šprýmaře. Vytotentit. Ale musel bych tam vyskočit, že jo? Jako, já nevím, jestli můžu tomu draku vyskočit na hlavu, ale asi ne. Tak. Šprýmaře jsme osvobodili, výborně. Další password. MCSD. Tak. Aha, teď je desítka teprv. Saně. Dobré. Tak ještě asi dáme ten level, zakončíme to takovou fajnovou jízdou na saních. A pak už v levelu 11 se s váma asi pro tuhle retro chvilku zase rozloučím. Tak na to koukám. Pokud samozřejmě teda mě dřív tady neukončí ty vrány. Parchanské jedny zasrané, opeřené. Tak. Ale vypadá to jako pěkně, každý level je fakt dobře unikátně zpracovaný. Taká rozmanitá změna prostředí, to se mi líbí. Jak jsme začínali v tom lese, dámy a pánové. Jo, pak jsme se dostali k té vodě, k rozvodněné řece. Jo, pak ty doly, hory. Jo, a potom ta sopka, drak, ty vole, to prostě... Fakt dobře zrobené. Takhle si představuju rozmanité prostředí v těch hrách udělané. No, výborně. Jako víte, co nejlepší je, že tady můžete zrychlovat, já zpomalovat, ale zrychlovat ne, dámy a pánové, což je velice zajímavé, do prčic.
A já tady, jo, výborně. No, desítka. Dobře, chápeme se. Dokončena, nezničena. Dokončena. Hele, tak nakonec tu budeme mít ještě bonus round, tak si dáme v bublinkách. Musíme se dostat tady v bublinkách úplně nahoru a během toho sbírat ty bonusy. A úplně nahoře se právě skrývá extra life, který já jsem nikdy neporadil získat. Protože ti zatracení motýlové! Ti jsou prostě nejhorší. Jakékoliv svině, které tady jsou a přitom motýly vypadají tak nevinně a jaké to jsou svině. No dobré, ale to by tak bylo teda ke konci. Útes. No. Na útes se podívám asi potom už za kamerou. Stůj! Co si myslíš, že děláš? Vidět to už jenom 2 nebo 3 lety dokonce. Tak to koukej dotočit. Menší změna plánu, dámy a pánové, právě jsem zjistil, že jsme asi takové 2 nebo 3 levely před koncem celé hry. To budu končit těsně předtím. Neblbněte. Klidně, ať je to teda hodinku dlouhé, stejně jste dlouho čekali na video, tak ať tady máte nějaké delší teda. Takže jo teda, takže jsme teda v levelu Útes, nebo jak se to jmenovalo, a jo, tady je ta točící klada, jo. Musím být rychlý a skočit vždycky v momentě, kdy ona se překlopí, jinak se stane právě tady tohle, dámy a pánové. No, tohle bude v skutku zajímavé ještě. Klady tady jsou 3, mezi něma jsou takové mezi ty stupínky, které nám zajišťují, že si můžeme na chvilku dáchnout od toho, odpočinout od stresu, ale jak tak na to koukám, tak já se nedostanu ani přes jeden, ty vole. Yeah! No co, máme to uložené. Co řešíme? Kdyby to bylo na konzoli, tak jo, to by o něco šlo. Ale tady ne. Tady jsme v pohodě. Hop. Musíme opatrně. Přesně takhle, ano. A stupínek! Hele, výborně. Život. Života budič, ty vole, uhni. Ježku, jeden otravnej. Tak pojď. Opla. Hvězdica. Je! Přeměňce. Výborně. Už přímo do toho suku. No počkej, když já vlastně to mám uložené. Jo, ten ježek nejde až sem, výborně. Jsem si říkal. Tak to uložíme tak. Hopla. Ne. Jestli nahorou nebudu po nějaké době litovat, že jsem se tady do tohohle pustil. Snad ne. Snad ne, tyjo, tak další. Jo, výborně. Dvě šištičky. Z toho potřebuju jenom jednu. Přeměňca! Topí! Si musím propočítat, za jak dlouho vždycky. 1, 2, 3. Přemění se. 1, 2, 3, hop. 1, 2, 3, hop. No. Pozdě na hopa, vole. Tak jo. 1, 2, 3. Ty vole! Tak. 1, 2, 3, hop. 1, 2, 3, hop. 1, 2, 3, hop. A hop! Ty vole! Dobře, tak to bylo kratší, než jsem myslel. Jsem čekal, že to bude tady na déle. S těma mýma failama. Hele, bonus round, to jsem myslel, že už ke koncu hry neuvidím. Zase ty mushroomy zasrané. Tak počkej, to si beru života, budíček. Jo, on je tam! Do dupy. Není nikde stejně. Aha. Tak, Gargamelovo sídlo. Těsně před koncem jsem to chtěl utnout, ty vole, to víš, že jo. Takže nejprve se musíme postarat o toho jeho kocura, co tady je. Azrael, že? Pokud pamatuju. Jo, takže, jak ho sejmeme? No, pomocí šprimářových balíčků, které nám tady nechal jeden na poličce. Takže, hopity, hapity, hop. Rychle čmajznu tady toto a rychle mu to spustit na hlavu. Zhareme si na pana Bombardéra. Tak. Speciální donáška pro kocoura jednoho nemotorného, tak výborně. Buchli mu saze do ksichtu, doslova.
Tak, ale sleduje nás na každém kroku. Šmejdí parcha, no co chcete, je to kocur debilní, no. Tak pojď dolů, jep. Tak já myslím, že ještě jedno a mělo by být po něm. Je, hodný kocourek. Nech mě být a žít. Počkej, tady si to uložím. Je, zasrané. Dobře, naštěstí tady máme šištičku. Dobře. Tak, tady opatrně. Tady jedna z mála trampošek, které můžu sebrat a tím pádem se dostanu dál. Špatná klavesa. Klavesa, tlačítko, tohle je konzole, píre, ty debile. Tak, heď bacha na Gargamelův kotlík. To musím, nepřeskočím to. Tak, mužka jedna otravna svatojanska z pekla. Máme 60 sekund na to, abychom ten level dokončili. Za prvé a za druhé, abychom porazili tady kocura našeho slavného, zablešeného. Tak, snad to tam doletí. Výborně. A Azraela by bylo postaráno, teď je na řadě Gargi. Gargamel, heleme se, života budíč, modrý šmoula. Tak jo, když můžeme krásně chodit po zemi jak pozemšťan. Žádné nebezpečí od Azraela nám nehrozí. Tak, teď bacha, hej, tu z nějakého záhadného důvodu asi na nás Gargamel posílá svoji dodatkovou potravu ke šmoulům. Rajčata, jak tak na to koukám. Tak, musím opatrně. Musím se dostat o stupínek. Au! Hovado. A dobré, uložím si to, Takhle nebudem, kamarádi. Odteď rajčata přímo nesnáším. Vole, ale jak se tam dostatí? Au! Kde fix? Musím postavit nějak tak, ať to na mě neletí. Výborně. Všechno jde podle... Nejde. Tak, tady bych měl mít jeden... Jo, šištička, dobře. Tak, tady je truhla, kde by se měl skrývat poslední šmoula. Pokud si pamatuju dobře, jak jsem viděl Waltru, tak by tam měla být šmoulinka. Počkej. Jo, hele, dobře jsem se postavil. Tady bude život. Výborně. Na Gargamela se dvěma životama. Kaj se mi podělo těch mých 10? Kde se to podělo? Že by tam u té lávy? Tak, poslední level. Samotnej Gargamel. Tak jo. Tak, dobrý den. Tak, tady je náš sladký nepřítel, Gargamel a opeřenec. Ty vole, dělej! Ty vole, tohle, já vím jak na něho, já vím tu taktiku, já musím toho ptáka navést, ať tady mi zhodí vajco, nebo oříšek, a já to na Gargamela zhodím. Tož! A musím mu asi 4x nebo kolikrát toho Gargamela zasáhnout, ale musí se mi ten ptakopisk trefit tu do toho. No. Proč to tam nezůstane, vole? Rychle, že ten Gargamel tu doběhne. Tak, chytej, nikam nepůjdeš. Bombuj! Idiote! No. Jasně. Takhle ne, kámo, takhle ne. Je to final boss, ale kreativní, musím říct. Jep. Tak, ještě jednou. Tu hoď! Vyser tu! Ježiši! Tohle bude hodně pokusů omyl. Tak, děláte si ze mě srandu? Stůj a ser ten ořech! Tak, znovu. Jdu.
Gargamel je daleko, vždycky on ustoupí aspoň. Onem! No, nejlepší je, že on je silný, ten Gargamel, mi dá na jednu ranu, navzdory tomu, že mám 4 životy. No, pojď jednou. V klidu. No pojď! Ty vole, než já tam stihnu skočit, než on to vysere, ten další ořech, tak jako... tak Gargamel je u mě jako. Hopsa hejsa. to bude střihu, dámy a pánové, ta kurňa. Tohle mi má pomáhat. Tož to píče už. Já se tu naseru jak med, ty hra u toho kreše. Tak ty vole. Neser mě ti říkám, kamo, neser mě. A vyser radši, vyser to tu vole a... Debilní opeřenec vole, ty máš být se mnou vole proti Gargamelovi. Gargamelo. No, sláva, už. Ale no tak vole, proč to tam už nezůstane? Kde já se mám přesně postavit, jak to bere, jakože jo, přistane to. Tak, tu mám přímo stát. No, výborně. Teď ještě jednou, nebo dvakrát, nebo třikrát. Jo, výborně! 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 Gargamel ustoupil. Kam jdeš? Jo, do té truhly vlastně. Zpátky. Aha, to už mě udělá samo ta hra. Zachránil jsi šmoulinku, gratuluju. Paráda. Paráda, dámy a pánové, vážně paráda. Gratulujeme, tvá odvaha a statečnost překazila Gargamelovi jeho zlé plány. Šmoulové z netrpělivosti očekávají tvůj návrat, aby ti ušmoulovali velikou párty na tvoji počest. Tolik radosti, dámy a pánové, vidíte je, kolik málo stačí k radosti. Tak jo, tak jsme to nakonec dohrali, no, dámy a pánové, jak tak na to koukám. Nezabralo to zas tak dlouhou chvilku, jak jsem myslel, kdybych to věděl, tak to sfouknu už během tamtoho a netočím ještě jednou to takhle. No dobrá, tak já budu doufat, že jste si tady tohle retro okénko užili a že pořád stále ještě přečkáváte tu čekačku, kdy se buď to objevím s Falloutem 2 anebo s LEGO Indym. A ten LEGO Indy vypadá na dobré cestě, pokud se dobře zadaří, tak teď v sobotu by tady měl za mnou dorazit Matt a pokročili bychom v tom. Takže byste se Falloutu dočkali ještě s trošku větším spožděním. Jo, takže asi tak. Tak já budu doufat, že to tady přečkáváte teda tak dobře jako celou tady tuhle tu korona epidemii zasranou už strašně přehrávanou místy. No, dobré, dámy a pánové, dobré, já to nebudu teda zdržovat, takže jestli se videjko prostě líbilo, nezapomeňte dát like, zanechat komentář, bla, však to víte, co máte dělat, a kdo není idiot, tak ví, že ho do toho nenutím násilím, že je to pouze čistě jenom na něm. Jenom jediné, na co apeluji, abyste se podívali do toho popisku videa, přečetli si ho a naleznete tam i samozřejmě všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Discord skupinku, kde se můžete přidat a pokecat se mnou nebo s někým jiným, kdo mě sleduje tam, na té skupince. Jo, a všichni se vyhneme tady těhle s těm všem dotazům, které už tady byly mnohokrát položeny. No dobré, dámy a pánové, já to tady teda nebudu zdržovat, takže jestli už nemáte nic jiného na srdci, tak se mějte zas příště u nějaké další konzolové retroarchy, nebo na LEGO Indyho, anebo na Fallout 2, zas příště krásně. Mějte se. Tutela frut, s Bohem a zvoneček.